just went a little like this and twist. Ahoj, vítám vás opět u našeho turistického pořadu. Dneska jsem na Meziboří, což je druhé nejmladší město v České republice a díky své poloze ideální pro turismus a sport. Tohle město má dokonce přezdívku, říká se mu Mezák, to je starosta Meziboří Petr Červenka. Petře, vadí ti to, když se říká Meziboří Mezák? Já se přiznám, že vůbec mě nevadí, ani když někdo použije to starý, to Šembach. Protože to bylo to původní název vesnici, která tady před 45. roku byla. Takže já mám jenom krásný pocit, když lidi říkají o Meziboří, že patří k těm nejhezčím koutům našeho kraje. Výborně, my zůstaneme právě u slova Meziboří. Meziboří je ve svazku obcí regionu Krušné hory. Co to Meziboří přineslo? No, Meziboří přineslo především to, že jsme rádi, že můžeme spolupracovat s ostatními starosty, které tady v tom území žijou, že řešíme společně ty problémy a že především jsme se svým způsobem dostali právě na ten sport, na možnost vyžití v Krušných horách, protože Krušné hory patří k těm nejhezčím koutům naší země. Tak s tím musím souhlasit a my odstartujeme dnešní pořad právě na těch vašich vyhlášených sportovištích a vy si zatím poslechněte něco o historii. Město Meziboří najdete v okrese Most jen 2 kilometry od Litvínova. První písemná zmínka sahá do roku 1398. Od roku 1960 má Meziboří statut města. Až do války tu žili především lidé německé národnosti, které čekal odsun. V roce 1946 tu žilo pouze 8 rodin. Nabídka práce především v uhelném průmyslu ale přilákala nové obyvatele a dnes na území města žije téměř 5000 lidí. Pěknou procházkou až od úřadu jsme došli do tohle nádherného sportovního areálu přímo pod sjezdovkou, který Meziboří musí široko daleko závidět. Co všechno tady máte? Máme tady hokejbalové hřiště, 3 tenisové kurty čerstvě zakonstruovaný, víceúčelovou umělej povrch na 2 kurty na volejbal, tenis 1 kurt a atletický stadion. Tak a o tom atletickém stadionu jsem slyšel, že je nejmodernější na Mostecku, je to pravda? Ano, je to pravda. Můžou se zde pořádat jakékoliv závody. Máme tu i časomíru elektrickou, takže vlastně tady ty závody se můžou pořádat celorepublikově. Jasně, a to je jenom pro členy nějakého atletického klubu, anebo se může přijít kdokoliv? Je tu atletický klub Litvínov, atletický klub Meziboří, Baníku Meziboří, který tady mají těch mládež, a jinak se může veřejnost kdykoliv, po dohodě samozřejmě, aby se nestřetli s atletickým klubem. Jasně, rozumím, takže i já si tady můžu vyzkoušet nějaký atletický disciplíny, jakože já jsem takový typický vrhář, tak hodím kouly o štěpa disk, jo? Ano. Tak jo, díky moc, jdu to vyzkoušet. Díky moc. Výhodou tohohle tartarového oválu je to, že se může přijít zabíjat úplně každý a zadarmo, je to pravda? No, to ano, navíc dveře jsou po každý skoro otevřený, takže není problém přijít ve večerních, odpoledních nebo ranních hodinách. Jak často sem chodíte běhat? No tak teďkon 3x do týdne, protože se připravuju na půlmaraton v Ústí nad Labem, takže potřebuju trošku namakat. Trošku namakat, no. A jinak jste spokojený s tou dráhou? Jo, samozřejmě. Tak ať to běhá výborně, díky. No, děkuji. Tak co, jak se sportovalo? No, železný země nebude, ani Špotáková. Sportovalo se výborně, je to tady fakt perfektně, akorát jsem si přitom trošku hnul s ramenem. Ale to není problém, Meziboří máme remet. To je co? A já si myslím, že tam by vás určitě dali dohromady. Je nějaká rehabilitace? Je to rehabilitace, kde máme jedny z nejlepších primárů. Tak výborně, tak já se tam určitě tak podívat. Jdeme tam, super. Nechám tady uštěk. Over.
Dobrý den. Dobrý den, pánové. Ahoj. Pane primáři. Ahoj. Petře. Ahoj, pane. My se známe, my jsme tedy spolu jezdili na pionýrský tábory s Petrem, jako už jako malý. Se známe. Takže se znáte, takže nemusím moc uvádět. Já jsem rád, že jste přišli a že jsme navštívili to u nás krásné Meziboří, ten René, který je velmi důležitý pro image našeho města. Takže pánové, máte říkal mi Petr, že tady to zdravotnický zařízení je nějaký unikát svým způsobem. Tak unikát je určitě v tom, že je to v podstatě první nestátní zdravotnický lůžkový zařízení v České republice, kdy tehdy doktor Bláha se zasadil o to, aby opravdu se tady z nuly vybudovala za pomoci i města Meziboří toto zdravotnické zařízení, které poskytovalo zejména lůžkovou péči, ale teď už jsme se dali na to poskytovat i tu péči ambulantní, to znamená i pro lidi z ulice, které něco trápí, jsme připraveni služby poskytnout. Tak co všechno tady nabízíte? Nabízíme tady kompletní rehabilitaci od léčebné tělesné výchovy přes skupinovou tělesnou výchovu, přes úseky ergoterapie, fyzikální terapie, to znamená opravdu veškerý spektrum těch medicínských rehabilitačních úkonů. Já se tam pacienta, jste tady spokojený? Jsem teda spokojený, teda já řeknu, nejsem nějaký teda řečník, ale co se týče teda rehabilitace, na výsost. Prostě Tak to je výborný, já jsem tady ještě z jednoho prostého důvodu, já jsem byl s Petrem na atletickém stadionu, házel jsem oštěpem a lehce mě chytlo. To je vždycky dobrý sportovec, ale na to tady máme specialitu, mohl bys dostat rázovou vlnou. Co to je? Rázová vlna to je jako speciální přístroj, který zrovna na tyhle ty problematiky... Víš co, pojď mi to ukázat přímo na místo. To bude nejlepší, dostaneš takovou zbíječku. Je to toho rameno, jo? No, tak jsi ho připravil. Jo, připravil, no. Tak. Takže aby si mohl zase dobře házet, tak rázová vlna, kterých mimochodem v kraji moc nebude, je metoda, která by ti mohla ulevit a mohla pomoct. Takže teď do tebe budou takový mechanický výboje, možná ti to bude lehce nepříjemný, ale není to nic strašlivého. Tak jedu. Tak. Jak už bylo v úvodu řečeno, Meziboří je výchozím bodem pro turistiku i cykloturistiku do Krušných hor. Pro náročnější cyklisty je určená 20-kilometrová trasa z Meziboří na Mosteckou přehradu, Šumenské údolí a zpět do Meziboří. Přímo v Meziboří pak sportovci mají k dispozici zrekonstruovanou sportovní halu, kde se dá hrát basketbal, házená, nohejbal a nebo si potrápit tělo ve fitness. Tak na Meziboří máte i sjezdovku, my stojíme ve spodní části sjezdovky. Kdyby byla zima, tak tady samozřejmě kolem mě sviští lyžaři teď v létě. Já jsem slyšel, že se to využívá na downhill, že tady jezdí na kolech. Co všechno tady nabízíte v tom jakoby ski areálu? No v tom ski areálu samozřejmě v tom zimním období, pokud se ta zima podaří. Já věřím, že se už bude dařit po tom letošním roce. Každopádně musím pochválit tělovýchovnou tu paní Meziboří, která prakticky toto provozuje. To znamená, má k tomu vytvořené podmínky, má k tomu i sněžná děla, má k tomu repasovanou roubu. To znamená, ta údržba je v celku velice dobrá a jejich práce já ji musím jedině pochválit. No výborně, já z vlastní zkušenosti vím, že ta sjezdovka je nahoře trošku prudší, dole trošku jakoby mírnější, ale hlavně je to tady výborný cenově, je to tady docela levný. Určitě a myslím, že ta přístupnost především, když je tady to večerní lyžování z toho Mostecka, je to daleko nejlepší, protože Klíny, tam je hodně lidí a já si myslím, že tady jsou doopravdy výhodné podmínky, jak ekonomické, tak samozřejmě co se týká času. Pokud se do Meziboří vydáte a budete potřebovat delší čas na prohlídku města, pak se můžete ubytovat v hotelu Loučky, který je od města vzdálený jen 1 kilometr. Tento hotelový areál má v nabídce moderně vybavené pokoje a v letních měsících můžete posedět v altánu u jezírka. Tak
Tolik je tady ubytování v hotelu Loučky, ale i přímo na Meziboří se dá ubytovat, je to pravda? Určitě, jsou tady dva objekty, před jedním stojíme, což je sanatorium Šenba, je to firma Paracelsus, která tady nejenom ubytovává, ale je zde možnost i rekondicí, je zde možnost i ošetření, myslím, že jsou tady velice dobré služby. Dočetl jsem se na stránkách města Meziboří, že máte tady střelecký klub, je to pravda? Ano, samozřejmě, máme tady především mladé střelce a pojďme se tam podívat. Tak jdeme, výborně. Takže Marku, to je nestor střeleckého sportu Meziboří, pan Havelka. Dobrý den, pane Havelka, dobrý den, dobrý den. Klubu Meziboří. Je to takhle v lese úplně zašitý? Lese má to své výhody i nevýhody, pochopitelně, ale ty výhody převažují. Kdo všechno využívá střelnice tady na Meziboří? No, v první řadě je to střelnice střeleckého klubu Meziboří, pak městská policie Litvínov, která zároveň tam vypomáhá i na Meziboří, se stav dohoda ve starostou. A potom veřejnost, občané prostě mají možnost, prostě, že většinou si někdo koupí zbraň a doma jí má rok v šuplíku. Je to prostě problém. Takže kdokoliv má doma bouchačku, tak může přijít. Tak, musí se pochopitelně zavolat, si musí, ale možný to je, tady mu to umožňuje, prostě, aby si mohl vystřelit. Já bouchačku nemám, ale mohu si zastřílet. No určitě. Jo? Počítali jsme s tím, že a můžete. Dobrý, tak jo, můžeme s Petrem, jako kdo má přesnější mušku. Samozřejmě, to sám na to se těším. Já taky, tak jdeme na to. Než vytasíme kouty, tak jsme dostali sluchátka asi, aby jsme neuhluchli při té střelbě. Mimochodem, tady se střílí v zimě? Samozřejmě ne, tady v tomto prostoru, ale na městském úřadě jsme vytvořili podmínky právě pro střelce, pro mládež, kdy v těch spodních prostorách jsme vytvořili to, že tam ti mladí střelci můžou střílet. Já už jsem myslel, že to je tvý kancelář. Duchovková střelnice, jo, takže já si myslím, že dá se říct, ta naše mládež může celoročně využívat tyto prostory, včetně prostor na městském úřadě. Tak a teď už jdeme tasit kouty. Tak hodnocení dnešní je pan starosta, všech pět ran, který vystřelil, 1, 2, 3, 4, 5, výborný rozený střelec, no vedle to bude chtít ještě pár tréninků a bude to taky dobrý. No tak to řekněte na rovinu, že jsem se ani jednou netrefil do toho terče, no prostě Petře, vyhrál si, gratuluju. Já děkuju. A vy přijďte na Meziboří se určitě podívat, je to tady super, bližší info, tady ty webové stránky. Ciao.